Já se jmenuji Roman Novotný, nevím, jestli to mě znáte, působím na Kisku a na designové profilaci. Dneska tenhle týden je vyhlášený jako takzvaný týden pro klima, a tak jsme se rozhodli, že tady hodíme takovou trošku angažovanější přednášku o ekologii a o designu a jak třeba nějaké nové typy designu, zeleného designu třeba, které se snaží tu ekologickou krizi reflektovat, trochu selhávají a spíš replikují nějaký dominantní, třeba neudržitelný systém. Mluvit o tom bude Klára Peloušková, která vystudovala tady v Brně teorii interaktivních médií a aktuálně teda působí v Praze jako doktorantka na UMPRUM, kde se věnuje teorii designu a designu tak obecně. My dva s Klárou jsme údajně jediní dva teoretici designu v Česku, takže kdybyste si nás třeba chtěli vyfotit nebo tak můžete. Tímto bych ji vlastně rád předal slovo a děkuji ještě jednou, že jste tady. Já děkuji Romanovi za zábavný úvod. Děkuji, že jste přišli. Já se pokusím tady dneska promluvit o designu v kontextu udržitelnosti, protože, jak si možná sami všímáte, když třeba o designu něco čtete, ať už na v nějakých lifestyleových časopisech, nebo ať o něm něco slyšíte v rádiu, tak se v kontextu designu o udržitelnosti v současnosti mluví hodně. Není to samozřejmě náhoda, souvisí to se situací nějaké klimatické krize, ve které se nacházíme. A je to určitě dobře, že ta diskuze je tak rozvětvená a tak dynamická. Nicméně myslím, že se v té diskuzi objevuje spousta nedorozumění, možná nějakých stereotypních představ, se kterými lze určitě polemizovat. A já bych se dneska pokusila tu diskuzi vlastně představit a předvést nakonec i nějaké příklady, nějaké designerské praxe, čistě provizorně vlastně tady mezi námi, co z mého pohledu by mohlo být potenciálně nějakým způsobem užitečné v rámci designu dělat. Samozřejmě je to otevřeno vaší kritice a vaší další polemice. Rozhodně nic z toho, co tady nebudu říkat, asi nelze považovat za něco naprosto všeobecně platného a nespochybnitelného. Takže, jak říkám, bude to takové provedení nějakou argumentací současnou kolem udržitelnosti a zajímají mě samozřejmě i vaše názory na tady tohle téma. Nevím, do jaké míry se s designem setkáváte, do jaké míry se setkáváte s teorií, která ho obklopuje. Nicméně, abych vůbec mohla o udržitelnosti nebo o designu mluvit, tak musím říct, jak ho chápu, anebo jaké je jeho vlastně dominantní chápání v kontextu teorie, ale i vlastně v kontextu nějakého běžného všeobecného uvažování, toho, které nejvíc vlastně rezonuje v rámci veřejnosti. Budu vlastně tvrdit, že aby byl design skutečně udržitelný, byť i to slovo samo o sobě se tady dočká nějaké kritiky, tak je potřeba ten obor nebo disciplínu revidovat a vlastně revidovat všeobecné pojetí, všeobecné chápání designu jako takového. Historik designu Adrian Forti v 80. letech napsal, že v kapitalistických společnostech je design vždy prostředkem zvýšení zisku výrobce. Je to asi trochu zjednodušující, nicméně dá se tvrdit, že především v oblasti masové průmyslové výroby předmětů každodenní potřeby lze tady tohle pojetí Adriana Fortiho považovat za určitě stále platné, svým způsobem dominantní paradigma. To znamená, že tedy design vlastně až příliš často slouží zkrátka k tomu, aby se výrobky lépe prodávaly. A s tím souvisí i to, že aby vlastně lépe sloužily lidem. Asi nemá smysl tady dlouho nějak chodit kolem horké kaše a přešlapovat na místě, než řeknu, že vlastně využívání nebo možná dokonce zneužívání designu jako nástroje zvyšování zisku výrobců v průběhu nějakých uplynulých, dejme tomu, 250 let, skrze vlastně nějaký povrchní styling nebo nástroje, jako je třeba plánované zastarávání a tak dál,
podstatě do velké míry přispěly k nějakému, k nějaké nadprodukci, k nadměrné spotřebě a vlastně k neudržitelné energetické náročnosti průmyslu v současnosti. Takže byť nechci tvrdit, že je něco špatného na tom dělat věci hezké, dělat věci takové, aby byly příjemné k používání, tak se dá říct, že vlastně v kontextu té kapitalistické logiky nějaké efektivity výroby, navyšování zisků a v zásadě nějakého neomezeného kvantitativního růstu je tady toto pojetí určitě nějakým způsobem problematické. Dneska se, jak jsem říkala a jak samozřejmě všichni určitě vnímáte, tak se nacházíme v hluboké ekologické krizi a je vlastně potřeba možná znova uvažovat nad tím, jak bychom mohli design používat, jak bychom k němu mohli přistupovat, aby nám pomohl buď to vlastně následky té krize zmírnit, nebo zmírnit samozřejmě prohlubování té krize a aby nám pomohl se nějakým způsobem vyrovnat s dopady té krize, která už je zřejmě nezastavitelná. A my bychom vlastně mohli dneska uvažovat nad tím, jak vlastně k tomu designu přistupovat, aby právě v kontextu těch současných politických a environmentálních výzev dával možná trochu větší smysl. Můžeme se ptát, jestli vyřešíme naše problémy designem. Taková představa je určitě lákavá, a nicméně, když to řeknu jednoduše, tak ve skutečnosti v historii i v současnosti designéři mnohdy spíš problémy vytváří a pak následně vymýšlí nějaká nová řešení těch problémů, které sami vymysleli. Problém je jednak v tom, že designéři často nespochybňují zadání, která jim klienti předkládají, a nezabývají se tím, jestli vlastně ta potřeba nebo nějaký problém, se kterým za nimi ti klienti chodí a který mají vyřešit, jestli je vlastně nějak správně eticky formulován, jestli vychází z nějaké potřeby, která je skutečná nebo uměle vytvořená a neřeší třeba, kdo z toho daného řešení, které sami vymýšlí, bude mít prospěch, kdo na tom bude tratit, pro koho bude příjemné, pro koho nikoli. Já tady mám takový možná trošku přímočarý příklad. Na přelomu 19. a 20. století přišel Frederick Winslow Taylor, o kterým jste určitě slyšeli v jiných souvislostech, přišel s teorií scientific management, tedy nějakého vědeckého řízení, kterou dnes známe jako taylorismus. A ta spočívala vlastně ve zdokonalení výrobní linky a pracovního prostředí k maximalizaci výkonu. To znamená, že vyřešil to jeho řešení problému, v podstatě, kdybychom o Taylorovi mluvili jako o designérovi, tak bychom mohli říct, že to jeho řešení problému spočívalo v rozčlenění té výrobní linky na několik dílčích částí a jejich postupné optimalizaci, jejich postupném zdokonalení. Jak říkám, můžeme ho tedy v podstatě považovat za svého druhu designéra, který se snažil tím svým systémem vyřešit nějaký problém, a to problém nízké efektivity práce těch zaměstnanců a tedy těch výrobních podniků. A právě v té souvislosti, o které jsem mluvila před chvilkou, je důležité se zamyslet nad tím, čí ten problém vlastně je, čí to je problém, že máme málo efektivní výrobu například. A co přinese to dané řešení vlastně všem zúčastněným stranám? V tomhle příkladě bychom určitě mohli říct, že samozřejmě to řešení problému přinese nějaký výrazný benefit majiteli toho podniku, ale pravděpodobně ty benefity už budou velmi pochybné nebo snadno spochybnitelné, pokud se zaměříme například na ty zaměstnance, kteří jsou kvůli tomu vlastně nuceni vykonávat nějakou nudnou, monotónní a třeba i velmi psychicky náročnou práci. Ten druhý problém vlastně tady tohoto pojetí designu na ten první navazuje a ten spočívá vlastně v samotné filozofické tradici naší západní civilizace, která tradičně k vnějšímu světu přistupuje jako k nějakému souboru jasně popsatelných jednotlivin, které můžeme vlastně od sebe vzájemně izolovat.
A v návaznosti na to jsme si i velké problémy jsme se naučili vlastně rozparcelovat na soubor nějakých dílčích jednotlivě, na nějaké dílčí problémy, které zpravidla necháváme řešit nejrůznější specialisty, experty, odborníky na tu kterou jasně vymezenou oblast. No a zároveň je potřeba říct, že tím, že něco vlastně oddělíme od něčeho jiného, tím, že to izolujeme, jasně popíšeme a kategorizujeme, tak nad tím získáváme svého druhu moc. A tady toto poznání, které tímto způsobem získáváme, které nabýváme, tak můžeme potom použít a vlastně už potom bez ohledu na to, na ty potřeby toho celku a na ten celý rámec a ten komplex té situace. To často tedy vede k tomu, že mnohdy jenom odvádíme pozornost od skutečné příčiny nějakých problémů nebo od komplexu vztahů, ze kterých ten daný problém vzešel. Že vlastně popíšeme dané souvislosti nebo jednotlivosti nějakého systému nebo nějakého složitého celku, zkrátka ještě neznamená, že mu porozumíme skutečně úplně, skutečně důkladně a komplexně. Protože, jak známo, tak celek je víc než jen součet částí. A v těch komplexních systémech jsou právě ty vztahy mezi těmi jednotlivostmi velmi často důležitější než ty jednotlivosti samotné. To znamená, že ve chvíli, kdybychom třeba do toho systému zasáhli nějakým dílčím jednotlivým řešením nějakého dílčího jednotlivého problému, tak v podstatě pravděpodobně nevyřešíme celý ten komplex těch problémů nebo těch příčin, ale naopak můžeme ten komplex nebo celý ten systém nějakým způsobem narušit a spustit nějakou další řadu vlastně předem nepředvídatelných účinků nebo nějakých dalších změn v rámci toho systému. To znamená, že tedy každý ten dílčí systém, jak ty systémy vylepšit, je pravděpodobně odsouzen k neúspěchu a vlastně jakoukoliv část opravíme, tak pořád bude existovat celý ten systém těch problémů, které zůstanou nedotčeny. A to znamená, že tedy ty problémy takovými polořešeními mnohdy často spíš maskujeme nebo dokonce reprodukujeme, místo abychom je vyřešili. Hezky to vyjadřuje tady to anglické řečení, které možná znáte. Sofistikovaněji by to možná vyjádřili někteří filozofové nebo teoretikové designu lépe. Například Albert Einstein říkal, že svět, který vzešel z našeho dosavadního uvažování, se potýká s problémy, jež nevyřešíme, budeme-li přemýšlet stejně, jako když jsme tyto problémy vytvářeli. Podobně teoretici designu a designéři Anthony Dunn a Fiona Raby říkají, že problémy vyrůstají z existujících systémů, přičemž vrstvením takzvaných řešení můžeme tyto problémy mimo děk prohlubovat, ať už věříme v jejich účinnost nebo ne. No a takovým komplexním systémem je vlastně i naše životní prostředí nebo příroda, které jsme součástí. Svět, který nás obklopuje, zjevně nelze rozdělit na výčet nějakých dílčích částí, na výčet nějakých dílčích problémů, které by bylo možno řešit takto odděleně. Už ta neudržitelnost samotná je vlastně plodem nějakého řešení problému, tedy existujícího systému a způsobu uvažování, které vzešlo z té původní honby za nějakým ekonomickým růstem, maximalizací zisku, za efektivitou výroby. I tu neudržitelnost se mnozí designéři a inženýři snaží řešit nějakými dílčími technologickými řešeními. Takovým příkladem může být například snaha designovat co nejefektivnější automobily, aby byly co nejméně energeticky náročné, aby spalovaly co nejméně benzínu nebo spotřebovávaly co nejméně energie obecně. Nebo například systémy na ukládání oxidu uhličitého pod zem a podobně. Jsou to zkrátka nějaká technologická řešení, která ano, samozřejmě umožňují v tu danou chvíli vyřešit část toho problému, ale pravděpodobně se tím nezbavíme těch příčin, které v pozadí toho problému stále existují.
Právě proto, že tady ty příčiny a ten komplex problémů, který zatím stojí, zůstává neřešen. A my vlastně nikdy nevíme, pokud saháme pouze a dokola vlastně k takovýmto jednotlivým řešením, tak nikdy nevíme, kde se ta příčina vynoří, vyjeví příště, v jakém dalším, jaký další problém přinese. Tu situaci znesnadňuje mimo jiné také něco, co po vzoru Karla Marxe někteří dnešní teoretikové designu, například John Takara, nazývají jako metabolický rozpor. Je to trochu nešikovný překlad anglického metabolic rift. Mně se víc líbí, ale je to trošku zase příliš dlouhé a problematické potom při používání v textech. Líbí se mi víc ten překlad trhlina v systému látkové výměny. Ten mi přijde hezčí a češtější. Nicméně budu teďka pracovat s tím metabolickým rozporem, protože je to prostě údernější. Tady ten pojem, se kterým pracuje teda nejenom ten John Takara, kterého jsem tady zmínila, ale i jiní, ať už vlastně environmentalisté nebo sociální věci a jiní teoretikové designu vlastně používají, tak ten pojem označuje nějaké odtržení nebo slepotu lidí vůči přírodě a vůči celému tomu biosférickému komplexu, jehož jsou lidé součástí. A právě ten John Takara říká, a teď cituju, že kombinace všudy přítomných dlážděných, vybetonovaných a asfaltem pokrytých ploch a všeprostupujících médií nás učinila slepými ke zdraví živých systémů, jichž jsme součástí. Jde zkrátka o to, že v podstatě ty technologie, které vymýšlíme a i to naše uměle vytvářené hmotné prostředí, jsme si zvykli vnímat jako paradoxně zcela přirozené. A že jsme si vlastně zvykli nevnímat všechny ty vazby a všechny ty dalekosáhlé souvislosti, které tady ty technologie, které používáme, způsobují. Dá se říct, že nám určitě technologie zjednodušují život. Kvůli nim si ale právě přestáváme všímat nějaké jejich energetické náročnosti například, jejich materiality a samozřejmě tedy ignorujeme jejich důsledky. Nemusí jít ani o technologie nějakého sofistikovaného typu, nemusíte si nutně představovat žádné digitální nástroje. Stačí, když se představíte, že se ráno čistíte zuby a vyplivnete tu pastu potom do toho umyvadla a potom otočíte tím kohoutkem a očekáváte, že z něj poteče voda. Ona pravděpodobně tedy poteče a ta pasta zase teda odteče tím odtokem toho umyvadla pryč. Je to velmi pohodlné, člověk to bere jako naprostou samozřejmost, ale pravděpodobně už si neuvědomuje a ani ho možná ani nezajímá, odkud ta voda přichází, jak ji čerpáme a co se s ní děje vlastně od chvíle, kdy odteče do toho umyvadla. A právě design, místo aby ty problémy, kterým čelíme, nějak důsledně řešil, tak ty problémy dost často spíše maskuje, zakrývá, nějakým způsobem schovává. Vlastně všechny ty předměty, se kterými běžně každý den přicházíme do kontaktu, jsou hrozně příjemné, hrozně dobře se používají, jsou hladké, většinou vůbec nevidíme ten mechanismus, který je v nich ukrytý. Stačí nám většinou zmáčknout jedno tlačítko a můžeme si uvařit vodu nebo se spojit s někým, kdo je na druhé straně planety a tak dále. Aniž bychom vlastně věnovali příliš mnoho pozornosti, z jakých materiálů jsou třeba vyrobeny ty předměty, se kterými nakládáme, co se děje právě uvnitř těch přístrojů a co se s nimi stane ve chvíli, kdy je třeba vyhodíme. Nicméně, to byl ještě takový obrázek k tomu metabolickému rozporu a k čištění zubů. Nicméně teda některé ty teorie designu nebo vůbec vlastně té udržitelnosti, pokud bychom to vzali tak, tak jsou o něco sofistikovanější než vlastně taková úplně jednoduchá přímočará řešení, jako je ukrývání oxidu uhličitého pod zem. Nicméně jde pořád velmi často o teorie z nějakého techno-optimistického proudu, dejme tomu, které
jeden americký teoretik designu, který se jmenuje Damien White, souhrně označil tady tím termínem bright green ideas, znamená tedy nějaká, jako nějaké zelené myšlenky. Vesměs jde vlastně o přístupy, které nějakým způsobem zdůrazňují hlavně význam technologických inovací při zachování více či méně úplném nějakého stávajícího globálního ekonomického systému. V roce 1999 vydali Paul Hawken a Hunter Lovins knihu s názvem Natural Capitalism. V níž v podstatě volají po něčem, co bychom mohli nazvat jako zelenou průmyslovou revoluci. Oni vlastně za největší slabiny k toho kapitalistického systému, v něm žijeme, považují plýtvání energií a zdroji a proto navrhují vlastně nějaké nové ekotechnologické uspořádání toho kapitalistického systému, které by zahrnovalo jednak udržitelné energetické zdroje, to znamená tedy především zdroje obnovitelné, potom technologie, které by umožňovaly efektivní využívání tady těch zdrojů, to znamená omezovaly by plýtvání a tak dále a umožňovaly by vlastně dělat více za vstupu méně těch zdrojů, které by umožňovaly eliminaci vzniku odpadu, to znamená prosazují nějakou formu oběhového hospodářství a také teda v neposlední řadě by v rámci toho nového vlastně systému měly být zdůrazňovány nějaká ekonomika založená na službách mnohem spíše než na nějakých hmotných artefaktech. To znamená, ten náš systém té ekonomické výměny by se měl čím dál tím víc dematerializovat a zaměřovat se tedy spíše na služby než na zboží, což teda v naší jakoby postindustriální společnosti je hodně silně přítomné, ale oni zkrátka jdou ještě dál a kladou na to ještě větší důraz. No a něco podobného, jako tady ti autoři té knihy Natural Capitalism, měli na mysli taky architekt William McDonough a chemik Michael Braungart, kteří v roce 2002 vydali knížku, která se jmenuje Cradle to Cradle. A tady ti to teoretikové, kteří vlastně se mnohem víc už zaměřovali na design a na architekturu, tak vlastně tvrdí, nebo podle nich je vlastně ten potenciál nějakých ekoinovací, nějakých technologických vynálezů založených na tedy tom zeleném přístupu, ať už jde o nějaké zelené ekologické materiály, zelené střechy a hydroponické systémy, a co si představíte, prostě permakultura, všechny nějaké využívání obnovitelných zdrojů a tak dál. Všechny tyhle vlastně v zásadě technologické inovace jsou podle nich nedostatečně využívané a přitom by mohly vlastně vést k mnohem udržitelnějším systémům výroby, spotřeby a likvidace věcí. Tady tyhle myšlenky, o kterých tady mluvím, jsou v podstatě, dá se říct, dneska dominantními nebo hegemonními právě v tom uvažování o designu v kontextu udržitelnosti. Jde o myšlení, které opravdu pracuje především s nějakými technologickými inovacemi, byť jsou třeba o něco sofistikovanější a o něco více komplexní, než ty, které jsem vám ukazovala před chvílí na těch dvou obrázcích. Ale pořád vlastně tady máme nějaký problém, kdy ta komplexita toho uvažování je pořád poměrně nedostatečná. Ti autoři si v naprosté většině nekladou otázku po možnosti udržení ekonomického růstu. Taky jde o myšlenky, které v podstatě se soustředí na roli inženýrů, technologů, designérů, aniž by vlastně důsledně brali v potaz sociální vazby, do kterých tyhle tvůrci v podstatě těmi svými inovacemi vstupují. No a kromě toho jim taky mnohdy chybí diskuze nad tím, jestli vůbec tady tyto přístupy, jestli tyto inovace lze aplikovat v takové míře, aby to mělo opravdu nějaký efekt, nějaký důsledek. Také například úplně neuvažují nad tím,
jak by se vlastně, jak, jestli je vůbec myslitelné, aby například na základě nějakých existujících možností zelených inovací třeba se změnily zájmy fosilního průmyslu, tedy lidí, kteří vlastně působí v průmyslových odvětvích toho tradičního a vlastně výrazně destruktivního ražení. No a teď, když jsem mluvila tedy o tom kontextu vlastně designu a řešení problémů, tak kromě toho je asi potřeba revidovat i samotný pojem udržitelnosti. Ta obecně přijímaná definice udržitelnosti vyplývá z takzvané Brundtlandské zprávy, nebo tedy textu s názvem Our Common Future, který vzniknul v roce 1987 na půdě OSN, tedy konkrétně v rámci činnosti takzvané Brundtlandské komise. Právě podle tady této zprávy je udržitelný takový rozvoj, který uspokojuje potřeby současné společnosti, aniž by ohrozil schopnost budoucích generací naplňovat potřeby své. A dá se tedy říct, že tohle je stále ta zcela dominantní definice toho pojmu udržitelnosti, se kterým se běžně operuje a na kterém jsou vlastně založené všechny myšlenky udržitelného rozvoje, které byste našli vlastně v nejrůznějších státních nebo vládních nebo mezinárodních strategiích, co se týče vlastně nějakého vypořádávání se s klimatickými změnami a tak dál. Nicméně podle měření z roku 2016 se lidská společnost už dneska pohybuje vlastně v hlubokém ekologickém deficitu. Ta globální spotřeba přírodních zdrojů dosahuje dneska objemu asi 1,7 planety, což v případě západní Evropy dokonce necelé vlastně 3. A právě proto je ta představa, že bychom do budoucna ty svoje potřeby nijak nemírnili, ale zachovali je stejné a ještě si představovali, že je budou moci zachovávat i ty příští generace, je poměrně naivní. Ty závěry té Brundtlandské komise byly hodně zpochybňovány už na konci 80. let. Například ekolog David Orton tehdy psal, že vlastně ta zpráva pouze zakrývá nějaký rozpor mezi v zásadě expanzivní logikou našeho industriálního kapitalismu a konečností země, která má nějaký vlastní samoregulační systém. On narážel na to, že ta myšlenka udržitelného rozvoje vlastně nijak nenarušuje princip právě toho nekonečného ekonomického růstu. Jehož zachování by pravděpodobně přicházelo v úvahu jenom za předpokladu, že by materiální náročnost naší ekonomiky zůstala právě v limitech toho planetárního ekosystému. Pokud bychom ale se podívali na nějaké vlastně dosavadní výpočty, které souvisejí i s růstem vlastně globální populace a s růstem globální životní úrovně, tak ty výpočty vlastně moc nenasvědčují tomu, že by ten kontinuální ekonomický růst byl v globálních podmínkách možný, vlastně bez dalšího růstu, tedy emisí a prohlubování té vlastně na spotřeby obnovitelných i neobnovitelných energetických zdrojů. No a v tomto kontextu je tedy dneska vlastně čím dál tím víc jasné, že to že ta původní definice nebo to původní pojetí udržitelnosti je v zásadě neudržitelné, protože naše potřeby v tom globálním měřítku jsou zkrátka příliš velké. Asi se dá říct, že nikdy nebudeme schopni vlastně přejít kompletně na energii z obnovitelných zdrojů tak rychle a v takovém měřítku a naprosto bez komplikací, abychom vlastně ty naše potřeby mohli a ty energetické a materiální vstupy, které do té ekonomiky vlastně přicházejí, zachovat takové, jaké jsou. No a z toho, co bylo řečeno,
tak vyplývá, že i ten design, aby byl udržitelný, tak pravděpodobně nestačí, aby byl zelený nebo nízkoenergetický nebo jaký chcete. Ale a vlastně nestačí, abychom na ty produkty lepili nějaké zelené nálepky a pokračovali v té dosavadní praxi. Je na místě, abychom k tomu hmotnému prostředí, které kolem sebe budujeme, přistupovali mnohem více, mnohem důsledněji jako nějakému komplexu vztahu, jako k nějakému složitému systému, v němž jehož součástí je strašná spousta proměnných. Možná bychom si měli asi říct, že ty komplexní problémy pravděpodobně nebude řešit designér sám, že nebude ani schopen se vyřešit a možná, že to a pravděpodobně není ani žádoucí, aby se o to sám na vlastní pěst pokoušel. Ale je pravděpodobné, že vlastně bude potřeba hledat nějaké systémové a komplexní alternativy ve spolupráci s odborníky z jiných oblastí a samozřejmě i s lidmi, kterým jsou věnována nebo na které se zaměřují nějaká dílčí řešení nějakých dílčích problémů. Tady v tomto kontextu můžeme design chápat spíše než jako tvarování věcí jako soubor aktivit, které by teoreticky mohly vést spíše k proměně nějakých vzorců a podmínek, ze kterých právě ty problémy vyrůstají. Mohli bychom design chápat jako činnost, která se zaměřuje na proměňování nějakých daných norem. Dá se říct, že design v tomhle smyslu může znamenat i proměnu nějakých struktur, ať už institucionálních, nebo vzorců našeho chování, nebo struktur politických a mocenských. V uplynulém desetiletí, dejme tomu nejpozději, ono už samozřejmě dříve, ale v tom uplynulém desetiletí to bylo obzvlášť silné vlastně to uvažování v rámci teorie designu, které volalo nebo volá k určitému přesměrování toho oboru. V souvislosti s tím, co tady dosud zaznělo, tak vlastně tady došlo k odklonu od toho velmi úzkého vymezení designu jako nějaké veskrze služebné disciplíny s převážně ekonomickou funkcí. Jeden z teoretiků designu, Tony Fry, právě mluví o tom přesměrování designu v tom smyslu, že se sám má stát nějakou, jak tady mám napsáno, redirective practice, což by se dalo přeložit jako nějaká praxe přesměrování. A tady ten design jako praxe přesměrování má působit nejen v ekonomickém, tedy podle Tonyho Fraye, nemá design působit jenom v ekonomickém rámci, ale především v rámci politickém. A měl by různými strategiemi přispívat k tomu, abychom vůbec mohli zachovat možnost vlastně budoucí existence lidské společnosti na naší planetě. Tony Fry nahrazuje ten anglický termín sustainability, tedy udržitelnost, pojmem sustainment, čímž má na mysli nějaký všeobjímající celospolečenský projekt na překonání neudržitelnosti a projekt vytvoření nějakého nového vlastně postosvícenského projektu pro lidskou společnost a civilizaci. Podle Fraye vlastně chybí té současné politice obecně to uvědomění si, že náš svět, který kolem sebe budujeme, ať už ten hmotný nebo nehmotný, je nějakým způsobem designován, že naše prostředí je nasyceno politickými vztahy, že je nasyceno mocenskými vztahy a že tedy nic nevzniká náhodou nebo nějak samo o sobě. Ty stávající, jak on tedy tvrdí, tak právě i ty stávající politické a ekonomické systémy jsou nějakým způsobem také designovány, přičemž tím umožňují věci, jako je třeba spalování uhlí,
A vlastně tedy ten finanční zisk nadřazují, dejme tomu, nějakému mírumilovnému soužití lidí a jejich vlastně soužití s přírodou a vlastně tím vlastně znemožňují nějakého pokračování, tedy budování té lidské civilizace. Ten jeho projekt, toho sustainment, má tři pilíře. Jo, to jsou tady ty tři. To znamená vytvoření nějakého nového ekonomického paradigmatu, které nebude založeno na kvantitativním ekonomickém růstu. Ta druhá položka je tedy v angličtině retrofitting. Nevěděla jsem, jak nejlépe to přeložit, tak jsem použila tady ty tři termíny: zdokonalení, dovybavení, přizpůsobení toho, co už existuje. To znamená nebudovat nebo nevytvářet nové věci a budovy a infrastruktury možná, ale vlastně nějak dovybavovat, vylepšovat to, co už existuje, což je podle Fraje vlastně obrovský úkol, protože dodnes je to vytváření nových věcí stál a včetně vlastně nějakých zelených produktů nadřazeno tomu, abychom spíš pracovali s tím, co už, nebo s tím, co už kolem sebe máme. No a to, ten třetí bod je vlastně bod možná spíše filozofický. Jde zkrátka o nějaké uvědomění si, že právě ta strukturální neudržitelnost se stala základním principem toho existujícího a neustále vlastně expandujícího moderního lidství. Tím se vlastně vracím zpátky k té západní filozofické tradici, o které jsem mluvila, a z níž například vzešly i moderní instituce, které dneska máme, jako jsou školy, nemocnice, vězení a tak dál. Tedy instituce, které jsou vlastně nějakým způsobem specificky designovány a které velmi specifickým způsobem určují, jak žijeme naše životy, jak se vztahujeme jeden k druhému, jak se vztahujeme k prostředí, v něm žijeme a co to vlastně znamená být součástí lidské společnosti. Fry vlastně jinými slovy říká, že cokoliv, co lidé kdy navrhli od sekery přes dálnici až po uhelnou elektrárnu nebo sociální stát, tak to všechno vlastně designuje zase zpětně nás samotné a prostředí, s nímž jsme nějak nerozlučně spjati. A právě proto je třeba věnovat tedy tomu designování z jeho pohledu tolik pozornosti, protože právě vlastně každý design, který vytváříme, tak nějakým způsobem předurčuje designy další a to, jakým způsobem utváříme tu lidskou společnost a její budoucnost. Možná bych se zastavila ještě tady u toho termínu dictatorship of sustainment. On teda vyloženě mluví, protože Tony Fry, v čemž podle mě spočívá určitá slabina toho jeho myšlení a velmi z mého pohledu je to nějakým způsobem snadno zpochybnitelné, je právě jeho představa o nedostatečnosti demokracie jako nějakého politického nástroje, který by měl přivést vlastně na svět tu absolutní udržitelnost. A vlastně on vyloženě tedy mluví o nějaké diktatuře. On tedy jako stokrát tam zopakuje v té své knize, že nemluví prostě o nějakých represích a koncentračních táborech a tak dále, že o tomu samozřejmě jakoby vůbec nejde, že tím slovem vlastně diktatura myslí jenom jakoby absolutní nadřazenost. Ale přesto lze tu jeho teorii zřejmě kritizovat z politických hledisk a jiní teoretici právě o té jeho teorii nejvíce pochybují v tom smyslu, že je v zásadě antidemokratická a nějakým způsobem podrývá nějaké základní vlastně hodnoty, o které bychom se právě naopak měli snažit nepřijít a které bychom měli spíše nějakým způsobem budovat. To, co vlastně ten Tony Fry popsal jako ten první pilíř té své udržitelnosti, tedy nějaký ten přerod toho ekonomického systému, tak je zároveň součástí i nějakého mnohem širšího hnutí, které se rozvíjí jak na úrovni odborného, tak z podstaty vlastně transdisciplinárního diskurzu
a zároveň tedy i v praxi. A to je nějaké hnutí, dejme tomu hnutí přechodu, když zase tak nějak provizorně přeložím ten anglický pojem transition movement. Právě podle tedy toho hnutí je současná sociální a ekologická krize neoddělitelná od současného vlastně společenského modelu, který se tedy v průběhu několika posledních staletí stal dominantním, ať už ho tedy v té západní, naší západní civilizaci pojmenováváme jako industrialismus, kapitalismus, modernita, neoliberalismus, antropocentrismus, nebo vlastně v podstatě skoro libovolný tedy z těchto pojmů, který si s tím pojmenováváním toho současného systému, ve kterém žijeme, spojujete. Tedy tyto rozvětvené diskurzy kolem toho hnutí přechodu, nebo tedy toho transition movement, spojuje názor, že jestliže chceme usilovat o nějakou skutečnou transformaci, tak pravděpodobně budeme muset překračovat i dosavadní institucionální rámce a způsoby poznávání světa, což tedy je zase přímá kritika, se kterou by pravděpodobně souzněl i ten Tony Fry, je to vlastně totéž, co on říká v tom třetím pilíři té své teorie. Vlastně tady ty iniciativy, které tady tohle uvažování sdílí, které sdílí uvažování o tom, že je potřeba mnohem komplexnější, hlubší transformace k tomu, aby naše civilizace byla ve své podstatě udržitelná, tak takové najdeme vlastně po celém světě. Vždy je možné vlastně najít, ať v kontextu našem, tedy v kontextu nějakého globálního severu, tak v kontextu globálního jihu, vždycky s důrazem na odlišné aspekty vlastně sociálního života, tedy nebo životního stylu, politiky a ekonomiky v tom daném místě. Pokud bychom mluvili o tom našem geografickém prostoru, tak pro ty iniciativy toho globálního severu je vlastně typické nebo zásadní ta představa, že by lidská společnost měla fungovat na modelu, který by výrazně vlastně redefinoval tu ideu růstu a zároveň materialismus a antropocentrismus, které jsou součástí té naší společnosti a naší civilizace. To znamená, podle tady těchto hnutí velmi obecně by mělo jít o nějakou společnost, která bude respektovat nejenom všechno, co je lidské, co souvisí s lidmi, ale taky vše nelidské, ať už tedy živé nebo neživé, a která bude vlastně v té své, ve veškeré své činnosti podřizovat skutečnost, vlastně všechny své činnosti, pardon, podřizovat skutečnosti, že ten sociální i ekonomický systém, v něm žijeme, je neoddělitelný a vlastně podřízený systému ekologickému. Tady ty iniciativy se dosud asi nejvýrazněji zhmotňují v takovém rozsáhlém hnutí, které se nazývá Transition Town Initiative. A to vlastně, tady to hnutí vzniklo někdy kolem roku 2006, ale nejvíce se vlastně rozvíjí tak po roce 2008. A to v návaznosti vlastně na ekonomickou krizi toho roku. Tady to hnutí přechodu v různých evropských nebo amerických městech, tedy pokud mluvíme zase o tom našem severním kontextu, tak reagovala právě na hlavně na hrozbu nějakých klimatických změn, na neudržitelnost ekonomického systému a vlastně také na nějakou neoddiskutovatelnou konečnost zásob neobnovitelných zdrojů, jako je například ropa. V rámci tedy toho hnutí vlastně toho Transition Town Initiative vznikly různé občanské iniciativy, které většinou vyrůstají z dola, a které pochopili, že je vlastně třeba nějakým způsobem změnit náš životní styl, změnit způsob, jimž organizujeme vlastně život v našich městech. A zároveň, že je velmi potřebné vybudovat sociální i hmotnou infrastrukturu,
která nám umožní se třeba i vyrovnat s nějakými nečekanými nebo nepředpokládatelnými důsledky, které přinesou změny klimatu. Ta Transition Town Initiative má tři také základní pilíře. Jednak tedy resilience, což je nějaká vlastně odolnost nebo schopnost systému, ať už mluvíme o individu, ať už mluvíme o ekonomice nebo městu, vlastně ustát nějaký šok, který přichází zvnějšku a která zároveň umožňuje vlastně posílení nějaké sociální soudržnosti v daném místě a může dokonce i přinášet nějaké nové vlastně ekonomické příležitosti. Druhým tím pilířem je relocalization, tedy tím je myšleno vlastně nějaké lokální naplňování materiálních potřeb, ať už jde o produkci jídla, produkci energie nebo třeba stavebních materiálů. A třetí, regenerative development, tedy rozvoj, který vlastně není zaměřený na tom kvantitativním růstu, který by ideálně neměl mít konce, ale který by se vlastně nezakládal na využívání omezených neobnovitelných zdrojů. Tím cílem vlastně tady té iniciativy jsou vlastně soběstačné silné komunity. Ta iniciativa chápe sebe sama jako v zásadě takový kolektivní designový projekt, který je založen na sdílení, na decentralizovaném lokálním vlastnictví, na lokální produkci, bezuhlíkové energii a tak dále. Je přitom vlastně zjevné, že tady to hnutí přechodu jako takové není nebo ani nemůže být nějak centrálně plánované a spíš jde o nějaké postupné nebo v aktuálním, tak jak to vlastně vypadá, že jde o nějaké postupné vynořování a postupné spojování se vlastně mnoha různých lokálních aktivit. A je samozřejmě pořád otázka, jakou roli tady v rámci tady těchto hnutí může hrát například ten designér. Tady takovou otázku si v roce 2015 položili taky designéři a teoretici designu Cameron Tonkinwise, Terry Irwin a David Orr na Carnegie Mellon University v Pittsburghu, kteří vlastně v témže roce, tedy 2015, založili nový studijní program s názvem Transition Design. A právě v rámci tady toho nového studijního programu by chtěli vytvářet nejrůznější vlastně dlouhodobé projekty, do nichž by explicitně zapojovali požadavek na nějakou poměrně zásadní společenskou změnu. Oni ten design se snaží pojímat jako nějaký systém, přičemž zdůrazňují právě tedy to vztahové pojetí světa, tak jak jsem se o něm snažila mluvit na začátku, a zároveň zdůrazňují každodennost, ze které chtějí vycházet, která je pro ně základem a východiskem těch jejich projektů a tedy obecně jejich uvažování o designu. Chtějí rozvíjet vlastně lokálně zakořeněné problémy, které by ovšem nějakým způsobem vnímali vlastní propojení s tím globálním kontextem, protože bez toho to asi úplně nejde. Vlastně na výsledky toho těch jejich aktivit si ještě budeme muset počkat. Nicméně já jsem tady vybrala si teďka na závěr, byť ještě ne úplně na závěr, tři takové projekty, které si myslím, že lze v tom kontextu, o kterém jsem mluvila, snadno vnímat v kontextu designu a mohou vytvářet nějaký pro mě třeba zajímavý rámec toho, v jakých typech projektů by se mohl designer uplatnit a jak by vlastně ta jeho aktivita mohla být i v podstatě výrazně, významně prospěšná nějaké komunitě, nebo která by pomohla vlastně rozhýbat nějaké hnutí v nějakém daném místě. Ne nutně vlastně ty projekty, o kterých budu mluvit, sami sebe vlastně označují za projekty designové. A myslím si, že to ani není vlastně nezbytně nutné, byť se o designu v jejich kontextu tak trochu mluví.
Ten první, který jsem si vybrala, nebo tady ten příklad, není to úplně konkrétní projekt, spíše vlastně poukázání na nějaké myšlenky. Je osoba vlastně sociologa Erika Klinenberga, který nedávno, myslím, že loni, vydal tady tuhle knížku Palaces for the People, How Social Infrastructure Can Help Fight Inequality, Polarization and the Decline of Civic Life. Myslím si, že se to hezky tady, jako tady spojuje s tím, že i vy se zabýváte nějakými informačními technologiemi a knihovnictvím a tohle je příklad, který se do velké míry s knihovnami spojuje. Ale abych to uvedla do nějakého kontextu, tak vlastně velmi podstatným aspektem designu, který by odpovídal potřebám třeba těch přechodových hnutí, o kterých jsem mluvila, tak jsou sociální vazby. A ten americký sociolog Erik Klinenberg právě tady v té své nedávné knížce poukazuje na to, že to, co bychom mohli nazvat sociální infrastrukturou, je minimálně stejně důležité, jako jsou hmotné infrastruktury, které budujeme, ať už jsou to infrastruktury nějaké dopravní nebo vodní, komunikační, energetické a všechny možné jiné. Se snaží ukázat, že aby vlastně společnost nějakým způsobem prospívala, tak je nutné investovat do nějakých bodů právě té sociální infrastruktury, ať už jsou to právě knihovny, nebo parky, nebo nějaká komunitní centra, jako jsou školy a tak dál. On vlastně tady v rámci tady toho svého výzkumu sociálních infrastruktur k tomu vlastně k tomuto podstatnému k téhle podstatné myšlence, kterou jsem zrovna řekla, tak vlastně dospěl v polovině, nebo na základě svého výzkumu z 90. let, kdy Chicago zasáhla obrovská vlna veder, během které umřelo asi 700 lidí. A on tam právě v návaznosti tady na tuhle na tady tuto situaci, v podstatě v tom Chicagu se snažil zjistit, jak je možné, že některé vlastně části toho města byly tady tímhle s tím extrémním počasím zasaženy víc než jiné a jaké všechny faktory do toho vstupovaly. Samozřejmě zjistil tedy, že nejvíc zasaženy byly ty chudé, segregované komunity. Nicméně přišel taky na něco docela překvapivého a to, že některé komunity dělnické třídy, nebo to je opravdu jako těch nejchudších částí společnosti, se s nastálou situací vypořádaly vlastně výjimečně dobře, zatímco jiné poměrně majetné, bohaté skupiny těch obyvatel se s ní vypořádaly dokonce hůře. A nacházel dokonce i poměrně výrazné rozdíly mezi oblastmi toho města, mezi čtvrťmi, které byly demograficky takřka totožné, měly podobný poměr afroamerických obyvatel a podobný poměr seniorů a tak dále. A zjišťoval, že vlastně právě byly velké rozdíly mezi tím, jak se tyto byť na první pohled stejné čtvrti s tím problémem vyrovnávaly. A přišel tedy na to, že ta čtvrtí, kde jenom málo lidí tomu horku podléhalo, měla zkrátka velmi dobře rozvinutou sociální infrastrukturu. Byly tam a v podstatě nejde vůbec o nic jako tak složitého, o nic sofistikovaného, o nic, co by vás samotné vlastně nenapadlo. Zkrátka přišel na to, že v těch částech města, které se s tou situací vypořádávaly dobře, byly dobře udržované chodníky, byly tam komunitní centra, byly tam obchody, byly tam kavárny. Zkrátka bylo tam publiční osvětlení například a lidé věděli, a lidé se díky vlastně tady této sociální infrastruktuře poměrně dobře znali a tak věděli, kdo třeba žije sám, kdo by mohl potřebovat pomoc, na koho je potřeba vlastně v nějaké takovéhle kritické situaci dávat pozor. No a díky tomu
vlastně si ty lidé vzájemně vypomohli a té situaci byli schopni odolávat mnohem lépe. Naopak tedy ty čtvrti, kde byly velké ztráty na životech, tak tam ta sociální infrastruktura byla velmi zanedbaná. Bylo tam hodně opuštěných budov, nedostatečně udržované ulice a tak dál. To znamená, že ti lidé, vlastně, kteří v těchto čtvrtích žili, tak netrávili příliš mnoho času mimo domov, nesetkávali se příliš se svými sousedy a to se jim vlastně v některých případech mohlo stát i osudným v situaci nějakého nepředvídatelného výkyvu počasí, jako byla právě ta vlna veder. No a několik let poté vlastně ten Erik Linnetberg pracoval v New Yorku s nějakými designéry, kteří se snažili vlastně reagovat na situaci v tom městě po hurikánu Sandy. A kdy vlastně ti designéři, se kterými on spolupracoval, tak přišli s návrhem, že v tom městě právě, aby posílili tady tu sociální infrastrukturu, takže v něm vybudují nějaká takzvaná resilience centers, to znamená tady nějaká centra odolnosti, nějaké komunitní domy, nějaké komunitní takové přístavy, kde by se ti lidé mohli setkávat, kde by byl internet, kde by mohli čas trávit děti, zkrátka, které by umožňovalo vlastně nějaké zbližování těch lidí z té komunity. A vlastně ten Klinenberg byl docela jakoby šokovaný, protože byl šokovaný tím, že si vlastně ti designéři tady s tou svou jakoby rádoby průkopnickou myšlenkou vůbec neuvědomili, že už něco takového vlastně existuje a že tu stejnou roli, jako hrajou tady tyhle ty resilience centers, mohou stejně dobře hrát i knihovny. Knihovny, které mají vlastně poměrně rozvětvený veřejný systém, které mohou stejně tak dobře vlastně sloužit jako místa podporující nějakou sociální soudržnost. Možná jenom za takové situace, kdy se nám podaří je třeba trochu vylepšit, posunout dál vlastně služby, které nabízejí, protože vlastně nikdo neříká, že v knihovnách se musí půjčovat jenom knihy, ale pokud mluvíme o půjčování, tak se tam může půjčovat i nářadí nebo outdoorové vybavení nebo oblečení pro lidi, kteří nemají práci a potřebují jít na pracovní pohovor. Nebo vlastně ty knihovny můžou mnohem více hrát roli nějakých prostorů, kam se chodí děti hrát, kde se učí jazyky a poskytují nějaké další služby. Co tím vlastně Klinenberg chtěl říct a co bylo podstatné pro ty designéry, kteří vlastně z toho projektu účastnili, bylo, že zkrátka nepotřebujeme nutně stavět nějaké nové budovy nebo vlastně vytvářet úplně nové instituce, ale že je možné vlastně vzít ty instituce, které máme, ty budovy, které máme a nějakým způsobem přeprogramovat jejich vlastně vnitřní nastavení, aby fungovaly možná trochu jinak, nebo lépe, nebo na více úrovních, a aby vlastně pomáhali vytvářet tu sociální infrastrukturu v nějakém daném místě, která může fungovat jako dobrá ochrana i před nějakými třeba výkyvy počasí souvisejícími s klimatickými změnami. Další takový příklad, který tady mám, je příklad, který jsem vytáhla vlastně z jedné, nejsem si jistá, jestli úplně poslední, možná předposlední knížky americké publicistky, aktivistky Naomi Klein. Tu knížku doporučuju, je to jedna z těch posledních knížek od ní, které byly přeloženy do češtiny. Jmenuje se Ne, nestačí a je to v podstatě o sociálních a politických hnutích a našich možnostech, jak vlastně v nějakých aktuálních, ať už ekologických nebo politických souvislostech působit proti nějakému systému, který tady nastavují, který nám nastavuje nějaký takřka autoritářský režim, který přišel s Trumpem a podobně. Takže docela bych tu knížku doporučila a jeden z jejich záměrů, vlastně závěrů z té knihy nebo z podstatných jakoby ideí je vlastně ta myšlenka, že je potřeba, aby naše společnost v podstatě sama o sobě byla nějakým způsobem udržitelná, takže je potřeba vlastně znovu promyslet celé pojetí hodnoty jako takové.
že vlastně to pojetí nějaké ekonomické hodnoty už nemůže být vlastně hodnotou absolutní a že ta ekonomická hodnota by měla být vyvažována hodnotami, které sebou nosou sociální vztahy nebo třeba nějaké emocionální prožitky a tak dál. A s tím podle Naomi Klein souvisí to, že právě ty služby, které poskytujeme jeden druhému nebo které poskytují instituce, tak nemohou být redukovány na nějaký ekonomický profit, že nemohou být tedy redukovány nebo přepočítávány jen na peníze, ale na hodnotu, kterou vlastně ty instituce nebo ty služby přináší té dané komunitě. A to znamená, že podle ní tedy nelze ten systém veřejných služeb jednoduše privatizovat. A to znamená v zásadě ho redukovat na nějakou ekonomickou hodnotu. Naomi Klein se tedy staví vlastně za zachování a naopak vlastně rozšíření těch existujících služeb, které pomáhají právě udržovat ty sociální infrastruktury a nějakou sociální soudržnost a třeba i rovné příležitosti, jako je například standardní poštovní systém. V Kanadě totiž v jednu dobu hrozila vlastně poměrně hluboká restrukturalizace toho poštovního systému. Hrozilo dokonce i to, že by se kompletně prodal FedExu, což by mělo v zásadě velmi silné důsledky na dostupnost tady těch služeb. No a tehdy Unie pracovníků kanadské pošty se vlastně odhodlala tady té hrozbě postavit a přišla vlastně s vlastním plánem nějaké transformace, díky které by kromě tady toho zachování těch standardních doručovacích služeb byli schopni tu svoji nabídku rozšířit a ve skutečnosti vlastně tak tomu státu pomoci k nějakému přechodu na bezuhlíkovou ekonomiku. Jejich cílem bylo to, aby vlastně kanadská pošta přispěla k vytváření spravedlivější a ekologicky vlastně skutečně udržitelné společnosti. Tu svou iniciativu nazvali Delivering Community Power, z čehož vyplývá, že se vlastně rozhodli doručovat nejenom poštu, ale poskytovat těm lidem i jednak energii a jednak služby, které by dodaly sílu lidem v té dané komunitě. To znamená, že co se týče té energie, tak měli v plánu nejrůznější zkrátka energetické programy typu výroby solární energie díky solárním panelům namontovaným na střechu těch existujících pošt a vlastně tedy vyrábění vlastně elektrické energie pro napájení těch poštovních vozidel, ale i všemožných jiných vozidel v rámci těch daných míst. Ale vlastně chtěli také nabídnout i nové typy vlastně i těch bankovních nebo finančních služeb, které tam vlastně ty pošty poskytují. To znamená, že chtěli třeba poskytovat finanční služby projektům, které jsou těmi běžnými bankami často přehlíženy nebo vlastně nejsou podporovány, protože nejsou dostatečně lukrativní nebo neslibují tedy takovou ziskovost. Vlastně rozhodli se, že by chtěli těmi svými finančními produkty podporovat i lidi, které jsou v nějakých prekarizovaných pozicích, kteří mají nestabilní pracovní podmínky, kteří pracují například na bázi sezónního zaměstnání a tak dál. To znamená, že chtěli vytvořit úplně jiný v podstatě systém finančních produktů, které by zase spíše podporovaly tu sociální soudržnost a ty rovné příležitosti v rámci té komunity. Kromě toho, co se týče tedy toho doručování, tak se rozhodli, že by chtěli doručovat nejenom poštu, ale že by chtěli doručovat taky léky nebo vlastně jídlo třeba těm starším lidem v tom okolí a tím v podstatě umožnit i to, aby třeba lidé, kteří jsou nemocní a kteří už nejsou úplně schopní těch běžných každodenních činností, tak aby mohli o to déle vlastně setrvat v těch svých domovech, aniž by byli závislí vlastně na nějaké institucionální péči a tím zase vlastně umožnit tedy jejich nějaký delší vlastně plnohodnotný život a zároveň, aby ulehčili tomu systému té institucionální péče.
Takže dá se říct, že se snažili vytvořit vlastně síť nějakých stabilních a zároveň nízkouhlíkových nebo bezuhlíkových pracovních pozic, které by vlastně podporovaly sílu té místní komunity. Vlastně ti sami ti navrhovatelé tady té transformace mluvili v kontextu přerodu tady těch poštovních služeb o takzvané just transition, tedy s nějakém spravedlivém přechodu k jinému modelu. A v rámci toho projektu můžeme říct, že uvažovali vlastně o designu jako o komplexním souboru nějakých služeb, předmětů a sociálních vazeb a vlastně i taky podmínek daných nějakým přírodním ekosystémem. A z mého pohledu se na takový projekt můžeme vlastně dívat jako na příklad nějakého designu, který by teoreticky mohl mít v sobě potenciál nějaké skutečné udržitelnosti, pokud to tak nadneseně řeknu. A ten poslední projekt je zase úplně trošku z jiné kategorie. Já jsem tu mluvila o... Ještě se podívám, kolik je hodin? Ještě máme čas. Mluvila jsem v určité části té přednášky o tom takzvaném metabolickém rozporu a o problému určité neviditelnosti, odtržení nebo vlastně zaslepení vůči nějakým komplexním vztahům v našem prostředí nebo v rámci toho přírodního ekosystému, jehož jsme součástí. Říkala jsem, že teoretik designu John Takara právě mluvil tady v tomto kontextu i o dláždění nebo betonu jako něčem v zásadě všudy přítomném. Vlastně natolik všudy přítomném, že už tomu nevěnujeme žádnou pozornost. A podobně neviditelné, byť ve skutečnosti vlastně mimořádně masivní, jsou například i některé infrastruktury, které budujeme a které umožňují vlastně běžnou podobu našich každodenních činností a našich každodenních životů. Obojí, ať už tedy tu všudy přítomnost a zároveň neviditelnost, ale taky ten infrastrukturální aspekt v sobě zahrnují například přehrady. Na řece Godavari ve východní Indii se teďka aktuálně dokončuje stavba obrovské přehrady, která se jmenuje Polavaram a která má být vlastně druhou největší přehradou v celé Indii. Záměrem toho projektu vlastně v klimaticky dost nestabilní části Indie je zamezit vlastně dlouhotrvajícímu suchu, k němuž je tady ten region náchylný. A má tedy sloužit i k tomu, aby byla rozšířena nějaká zavlažovací soustava toho regionu, aby se dalo snáze zabránit záplavám na řece Godavari a měl by taky sloužit k tomu, aby bylo možné vlastně odklonit tu přebytečnou vodu v té řece do jiných řek, které třeba snáze podléhají tomu suchu. Kromě toho by ta přehrada měla být taky zdrojem elektrické energie a pitné vody. No a tady ten projekt na tu výstavbu, tedy té vlastně masivní přehrady, se letos dostal dokonce do Guinnessovy knihy rekordů. A to v tom smyslu, že konstrukce tedy toho vodního díla překonala maxima, vlastně dosavadní maxima, pokud jde o objem betonu vylitého v průběhu 24 hodin. Toto číslo je asi dost abstraktní a nic nám neřekne, ale tak jen tak pro informaci. Vlastně za pouhý jeden den padlo na stavbu tady tohoto komplexu 32 000 kubických metrů betonu. Takže to je jenom taková jako kuriozita na okraj. Nicméně, co je na tom důležité, mluvila jsem o betonu, tak v podstatě tou svou všudy přítomností ani tolik nepřemýšlíme vlastně nad nějakými ekologickými nebo možná i sociálními nebo ekonomickými souvislostmi toho, kde beton vzniká, jak vzniká, z jakých surovin a tak dál.
Beton je ve skutečnosti hned po vodě druhou nejpoužívanější substancí na světě. Vlastně pokud by odvětví, průmyslové odvětví vyrábějící beton bylo státem, tak by bylo třetím největším producentem oxidu uhličitého na světě, tedy hned za Čínou a USA. Pokud si potrpíte na čísla, tak ty jeho roční emise tady toho průmyslového odvětví mají objem 2,8 miliard tun, což tedy, jak jsem říkala, předčí jenom Čína a Spojené státy. Z hlediska produkce skleníkových plynů a energetické náročnosti je nejproblematičtější složkou produkce betonu výroba cementu, ale vzhledem vlastně k rostoucí spotřebě a neustále vlastně se rozšiřující urbanizaci na světě, tak se dostáváme do bodu, kdy i písek je vlastně nedostatkovým materiálem, jehož stále náročnější těžba má mnohdy velmi silné ekologické důsledky a v jehož souvislosti se dostáváme do bodu, kdy se vlastně prohlubuje i nějaký nelegální obchod právě s tím pískem. Tady ta přehrada Polavaram, která je na tom vrchním obrázku, nebo to je právě ten obrázek z té probíhající konstrukce, tak má samozřejmě i mnohé výhody. Jde nicméně vlastně o dost masivní, centrálně plánovaný systém, který, jak už vlastně někteří ekologové se dneska obávají, tak v budoucnu nebude schopný čelit nějakým extrémním výkyvům počasí a vlastně zcela nepředvídatelným klimatickým podmínkám, které sebou vlastně ty postupné změny přináší. No a ta výstavba tady té obrovské přehrady jde mimo jiné ruku v ruce samozřejmě i s masivním vysidlováním, které zasahuje právě především tedy původní domorodé obyvatelstvo, které je vlastně tím nuceno stěhovat se do měst, čímž jsou zase přetrhány nějaké tradiční sociální, ekonomické a ekologické vztahy v tom regionu. No a asi tedy není třeba vysvětlovat, že takový projekt sebou nese vlastně i poměrně výrazný úbytek biodiverzity v tom regionu a komplet vlastně nějaké riziko celkového narušení rovnováhy toho ekosystému. Vlastně ty alternativy k nějakým zavlažovacím soustavám tohoto typu, jaké vlastně zprostředkovává i ten komplex kolem téhle té přehrady, tak vlastně existují. A jsou jimi především vlastně tradiční zavlažovací systémy, budované především původním obyvatelstvem, a které sestávají vlastně z široké decentralizované sítě takových schodišťových studen nebo takových kamenných nádrží, které můžete vidět na tom obrázku vpravo dole. Tady tenhle systém byl vlastně od nějakého druhého století vlastně budován právě s ohledem na dost proměnlivé, nestabilní počasí v tom regionu a na nerovnoměrnost nějakých dešťových srážek a zároveň vlastně tady obhospodařování a údržba tady těch kamenných nádrží byla běžnou součástí nějakého sociálního a zároveň duchovního života té dané komunity. Tady ten systém pomáhal vlastně zadržovat tedy dešťovou vodu, zároveň mírnit záplavy a přispíval mimo jiné taky k rozvoji biodiverzity. Když tam té vody bylo málo, tak tam rostla tráva, která se používala pro výkrm dobytka. Když se tam vlastně vytvářely nějaké naplaveniny, tak ty se používaly jako hnojivo. A vlastně každá tady takováhle nádrž měla nějakého svého správce a vlastně byla na ní navázaná celá vlastně ekonomická struktura, která v tom místě, díky které v tom místě nejrůznější lidé vlastně nacházeli nějaký typ živobytí. Nicméně vlastně s nástupem těch inženýrských masivních zavlažovacích systémů, čehož vlastně součástí jsou i ty přehrady,
V době vlastně koloniální vlády, především teda v druhé polovině 20. pardon, před polovinou 20. století, ale i po ní vlastně po získání nezávislosti, začala tady tahle sofistikovaná infrastruktura těch kamenných nádrží vlastně chátrat a původním obyvatelům bylo vlastně znemožněno ten systém nějak samostatně autonomně spravovat. Vlastně vlivem odlesnění, které tehdy probíhalo vlastně v širokých částech toho regionu, tak vlastně velké části údolí té řeky se vlastně zaplavovaly vodou a ty nádrže byly zaplavovány naplaveninami, takže se hodně rychle špinily, hodně rychle zanášely a zmenšovala se tím jejich kapacita, což byl teda jeden z těch problémů. Ale zároveň ti lidé vlastně ztratili tu možnost té své tradiční obživy a byli nuceni přesouvat se do měst. Abych se dostala k nějakému vlastně projektu, který v současnosti v těch místech probíhá, tak vlastně v roce mezi lety 2004 a 2006 bylo pod vedením organizace Modern Architects for Rural India a za podpory World Wildlife Fund, pardon, 12 nádrží tady tohoto typu na dešťovou vodu, které obsluhují území o rozloze asi 11 hektarů, na kterém žije asi 42 tisíc obyvatel, renovováno. A to za vlastně významné participace i toho místního obyvatelstva. To znamená, že ti architekti mysleli i na to, aby obnovili vlastně ty původní nějaké ekonomické vztahy těch lidí v té oblasti, aby nebyli nuceni zase odcházet do měst a aby nebyli nuceni vlastně vykonávat práci, ke které nemají žádný vztah. A chtěli tedy obnovit celý vlastně ten systém, včetně těch sociálních důsledků. Už vlastně v rámci toho vyhodnocení toho projektu vlastně víme, že díky obnově tady těch nádrží klesla závislost místního obyvatelstva na zásobách podzemní vody a na průmyslových hnojivech. Takže se povedly vlastně zase zrekonstruovat ty základní vlastně vztahy, které tam tehdy, nebo ty základní kvality toho systému, které tehdy fungovaly. Taky se zlepšila kvalita půdy, její schopnost zadržovat vodu a vlastně ty vznikaly nějaké nové ostrůvky z vytěžených usazenin, vlastně které za ta léta se v těch nádržích vytvořily. A ty zase napomáhaly pak vlastně k obnovení nějaké biodiverzity vlastně na jiných místech toho regionu. Mimo jiné se teda polepšili například i farmáři, a to díky vlastně bohatší úrodě a většímu počtu ryb tady v těch nádržích. No a vlastně renovace tady téhle decentralizované sítě nádrží, jichž je vlastně v celé Indii asi 208 tisíc, tak se vlastně chytila v posledních letech i vláda indického státu Telangana, což je taky vlastně východ Indie v podobné oblasti, která od roku 2014 teď vlastně usiluje o obnovu přes asi 46 tisíc tady těch nádrží s tím, že doufá, že právě rozvoj tady téhle sítě, jejich rekonstrukce bude umožňovat vlastně nižší závislost té země nebo i toho vlastně zemědělského odvětví na nějakých masivních, centrálně plánovaných zavlažovacích infrastrukturách, jako je například ta přehrada Polavaramdem. Já jsem sem tady ten projekt vlastně zařadila proto, že byť se to nezdá, tak možná i na takovémhle projektu mohou architekti nebo designéři se podílet. A že je to vlastně v něčem jakoby netradiční pro nás, možná vzdálené, možná těžko pochopitelné, ale podle mě je to příklad projektu, který se pokusil o něco v malém měřítku, relativně malém měřítku,
A podařilo se jim vlastně iniciovat mnohem větší pohyb v rámci nějakých oficiálních vládních státních infrastruktur té země, které teď něco takového budují vlastně v mnohem větším rozsahu. Podle mě je to poměrně vlastně důsledný, komplexní designerský projekt, který je pro mě vlastně zajímavou ukázkou toho, k čemu jsem chtěla dospět, tedy vlastně designu jako systému nebo souboru nějakých činností, kterými vlastně můžeme upravovat i nějaké poměrně složité vztahy v našem hmotném prostředí a nakonec vlastně i vztahy v rámci nějakých společenství. Takže já myslím, že bych to tím mohla uzavřít. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak jsem tu samozřejmě k dispozici a moc vám děkuji za pozornost. Má někdo otázku na Kláru? Ne? Já mám otázku. Ty jsi mluvila, jsem se bála. Jo. Ty jsi mluvila o těch transition city, transition towns a tak, že to je vlastně jako dobrý příklad toho, jak se dá aplikovat ten design do nějakých těch jako kontextuálnějších způsobů nebo provázanějších způsobů jako v nějakém prostředí. Ale na druhou stranu, což je takový jako bottom up level vlastně, nebo bottom up přístup. A na druhou stranu prostě OSN říká, že do roku 2030 musíme jako vyřešit nějaké věci, nebo prostě všichni umřeme. Což zase jako jakoby předznamenává to, že to jako řešení bude muset být jako nějak hodně top down a bude to možná jako nějakou velice jako radikálně nepříjemnou politickou intervencí. Mě by zajímalo, jestli my jako designéři, nebo jestli designéři můžou pomoct nějak tomu, aby to třeba bylo, aby to třeba nebylo tak hrozný. To je těžká otázka, že? Já nevím. Jo. Ale a teď se ptáš na to, jestli si myslíš, jestli můžou být designéři součástí toho politického rozhodování o tom, jak ty změny proběhnou? Ano, a jestli tě třeba napadají nějaký možný způsoby nebo metody, jak by k tomu mohli přistupovat? Já tohle moc nemám úplně zmapovaný, ale řekla bych, že tady jakoby dostáváme na mnohem ještě jakoby nejistější pole, než to, o kterých jsem třeba mluvila v rámci těch tří příkladů, které jsem si vybrala. Ale kdybychom se přesunuli možná do jiných jako geografických oblastí, jako je třeba dnešní Finsko, tak tam už je vlastně docela běžné, že vlastně se nějaké designerské osobnosti nebo vyloženě agentury účastní i nějakých politických procesů, nějakého vlastně prototypování nějakých zákonů a nových v podstatě struktur institucionálních. Vlastně i ten experiment, který dělali se zavedením základního příjmu, byl do určité míry vlastně vnímán jako prototypování, jako designerské prototypování nějakého zákona. Takže tam vlastně se dá jakoby už pozorovat nějaké uplatňování nějakých jako designerských metod v myšlení nebo ve strukturování problémů, který se potom vlastně promítá do přijímání nějakých politických, nějakých konkrétních vlastně opatření. Takže pravděpodobně to možný je, byť já vlastně nejsem natolik jakoby seznámena s tím, jaký to má implikace a v čem může spočívat ten problém, ať už vlastně pro ty designéry nebo pro ty projekty jako takový. Ale vlastně tak nějak jakoby doufám, nebo že myslím si, že vlastně to, o čem jsem třeba teď tady mluvila, a i kdybychom měli mluvit vlastně o těch, třeba o té Transition Town Initiative, tak myslím, že vlastně takovejhle způsob uvažování o designu je
možná potřeba a možná k něčemu dobrý i za situace, kdy se to všechno zkazí a všichni postupně umřeme, protože umírat budeme ještě hodně dlouho a vlastně budeme potřebovat jakoby žít v nějaké společnosti, která je schopná se s tou krizí nějakým způsobem vyrovnávat, ve které fungují nějaké spravedlivé vlastně mechanismy a která je schopná si prostě poradit s tím vším, co přijde. A ono to přijde vlastně nevyhnutelně. I ve chvíli, kdyby se nám vlastně podařilo ještě něco změnit. Takže v tom si myslím, že nevím, jestli spočívá nějaká jakoby naděje, ale možná jakoby smysluplnost nějakého počínání a vlastně nějaký důvod, proč vlastně neupadat do úplný jako apatie nebo do úplný vlastně deprese, pokud si designérem možná, protože vlastně je určitě spousta jako užitečných věcí, do kterých se člověk může pouštět. Super, díky. Otázka vynořila se? Nevynořila? Dobře. Já bych se zeptala, děkuju. Chtěla bych vědět, jak to v té Kanadě dopadlo. Jestli opravdu ta pošta státní prodává léky a zajišťuje vlastně rozvoz jídla třeba seniorům v daných komunitách. Ne. Ne, zatím nepovedlo se to vlastně uvést v praxi. Pořád vlastně to jakoby visí, pořád je to na stole, ale vlastně nepodařilo se to zatím jako prosadit vlastně do praxe.